šmírející koníček. To je erotický klub pro hokenšíry ze sci-fi novely Fický detektiv Art Fork z Jibhainhulu. A hokenšír je oficír, policejní oficír z úřadu Fore. A tohle je podcast, ve kterém se budu věnovat fickému detektivovi Art Forkovi z různých úhlů, z různých pohledů. A říkám si, proč by tohle video, nebo tenhle podcast, měl být podcast a neobyčejný video. Po vzoru Celestýny z poslední noci v New Yorku mám mikrofon v ruce, tak jako ona si nahrávala takový svůj deníček, tak mně přijde, že tenhle podcast je takovej můj deníček z procesu tvorby. Audioknihu mám už za sebou, nicméně jeden pokus s Artforkem o přečítání byl, ten moc nevyšel v rámci nějakých streamů, protože nějaký problémy s přenosem zvuku a tak. Tak tohle jsem prvním dílem vlastně ani nevím, co chci říct, prostě to chci spustit, protože mě to nějakým způsobem to téma láká, navíc mám čas, protože jsem nemocný. Tady je vidět, že nemám žádnou větší aspiraci, přeci jako jenom by si člověk řekl, tak si připravím scénář, nebo tak se nad tím aspoň zamyslím. Ne, já si jenom sednu, vezmu mikrofon do ruky a začnu tady povídat něco o šmírajícím koníčkovi. A šmírající koníček, to je taky vlastně takový nápad zřídit si vlastní erotický gay klub nebo bisexuální klub někde, možná v Praze, možná v jiném městě, někdy. Ale je to jen taková představa. A říkal jsem si, kdyby měl mít nějaký název, buď by se jmenoval Chunk, jako kus, anebo by se jmenoval Šmírající koníček. Šmírající koníček mi přijde takový jako vystřihnutý z nějaký pohádkový knížky, nicméně já vím, že je to z Artworka, vím, že je to klub pro teplý homohokenšíry. Tak. Taky se tam odehrává jedna scéna z té knížky. Kdo ví, třeba se do toho klubu ještě podíváme znovu, třeba v druhém díle, ten mám rozepsaný, ale momentálně stojím na mrtvém bodě, protože se realizuju jako taxikář, prostě po vzoru Artworka teď řídím taxínbou a dupám na šmajs. takže mi nezbývá vlastně jako kdyby moc času na to, nebo času. Času by bylo, ale energie jakoby na to tvořit, psát. Možná, tady si teď hraju, já to asi vyndám. Ne, nevyndám, nechám to na pokoji. To je něco v počítače mám strčenýho. Takže vlastně tenhle ten podcast je... Teď koukám, jako kdyby za mě ze skříňky koukal nějaký knírnatý chlap. Artfor by to být nemohl, jedině v druhém díle. Až v druhém díle projde proměnou. Mohl by tak vypadat. Asi se budu soustředit na šmírajícího koníčka. No, říkal jsem si, bylo by pěkný. Vlastně, jako kdyby si tady přečíst Artforka. Jenže na nějaký čtení, ty vado, zajímá to vůbec někoho? Já sám, když ho čtu, tak po čtyřech kapitolách mi chce prasknout hlava a po šestý kapitole to musím zavřít a počkat si, než to všechno ta hlava zpracuje. I přece jenom, když se podívám do první kapitoly, tak FX6V, no, výborně. FX6V, tak já si půjdu tadyhle v rozpisu. Co to vlastně je FX6V? No tak je to asi rodná planeta. Co? Nebo ne? Rodná planeta Artforka. Jenom koukám, jestli tady v tom seznamu vůbec mám. Mám tady dimenze, mám tady
Multigalaxie, galaxie, zakřivení, hvězdokupy, souhvězdí, planety, planeta, dymovská hrouda, artforka. Zove se to hrouda, že FX6 je hrouda. Artforka. Tak to je vlastně už samotný název. Tak. A hned další termín mezi ploty. Člověk by si řekl festival mezi ploty, ale ne. Mezi ploty bude... Co to bude mezi ploty? Mezi ploty je souhvězdí v galaxii na druhé straně vesmíru. No to je popis. Je to souhvězdí v galaxii na druhé straně vesmíru, tedy myšleno od planety FX6. Tak, dobře. Co tu máme za další termín? Ostrov. Vyspělá planeta. Podíváme se, jestli se k ní něco nepíše víc v seznamu. Ostrov. Tak. Ostrov, ostrov, ostrov. Kouzelná planeta se solnými moři v souhvězdí mezi ploty. Zajímavý je, že když jste na té kouzelné planetě se solnými moři v souhvězdí mezi ploty, tak samotný souhvězdí vidět můžete. Taková rarita, řekl bych. No ne. Možná proto je kouzelná. Jo. Pak je tu Giasen, go ješt, anž senzibilní ej není, což je místní špička. Ale čeho? Podíváme se na to do seznamu Giasen. Giasen bude patřit mezi nějaký společnosti. Památky osoby, rody, měna, doprava vozidla, bary. V barech máme šmírajícího koníčka. Teď už jsem úplně zapomněl, společnost hledám. Ano, Giasen, go yes, anž senzibilní, ej není. Astronomická společnost z vyspělé planety, ostrov v souhvězdí mezi ploty. To jsme se toho dozvěděli. No zkrátka je to taková společnost, která dělá lety z jedné strany vesmíru na druhé. Pak tu máme Nastrinfat 1589 XC Mino. Zkráceně Nastrin XC Mino, což je město v lokalitě Jibhainhulu ve čtvrti Marker Place v ulici Devahí 9 v devátém patře desetiposchodového domu balingvistických střel v bytě číslo 152A. Fajn. Tak co bychom si k tomu tak mohli říct, že Nastrin XC Mino, neboli Nastrinfat 1589 XC Mino, je město na FX6, kde žije Artfork, a tohle je vlastně jako kdyby jeho adresa. No, to, co mi tam rezonuje, jsou balinkvistický střely, člověk by řekl, tomu rozumím, to je mi jasný. Já tomu rozumím asi tak, jako že jsem to napsal, ale říkám si, kam jsem to vůbec zařadil. Nějaký balinkvistický střed, do nějaký politiky zřejmě, nebo... Takže ano, lokality Jibhainhulu, ulice Marker Place, jasně, Devahí 9. Ano, Artforkovo bydliště v devátém patře desetiposchodového domu balinkvistický střel. Co je balinkvistická střela? Co je balinkvistická střela? Neříkejte, že to tu nemám napsaný. No. Že by ve spolcích, ne, školy, v povolání. Zbraně, politická scéna, už jsem u ní. Balinkvistické střely, frakce s podobnými cíly jako ostroflejci, jde jim o kolonizaci podružných planet. A pokud si říkáte, kdo jsou ostroflejci, no rád bych vám to pověděl.
Není to plný název. Džibáčtí ostrov Lejkce je frakce, která nesla svůj název od ostrova a flejské džibády. Proto džibáčtí ostrov Lejkce dokázali se vlámat do časoprostoru a k tomu jim sloužil nový domov na planetě Kolontert, kde se těžil mokvín. A pokud se nepletu, je to rodiště Jabejmíma. Jabejmím je jednou z postav této knihy. Tak. A přihlaste se ten, kdo už není tak trochu jako ztracený v tom, o čem se tady vůbec ve šmírajícím koníčku mluví. A řekněte mi, kdo si pamatuje, co je FX6, meziploty, ostrov, Giasen. Kdo dokáže říct, co je Giasen? Oh yes, ani senzibilní, ej, není. Jak se jmenuje město, ve kterém žije Artfork? Na stream 1589 XM, zkráceně. Ano, správně, na stream XM, v jaké lokalitě? Chibainu, v jaké čtvrti? Marketplace, v jaké ulici? Devahy 10? Ne, Devahy 9. V kolikátém patře desetiposchodového domu? V devátém patře desetiposchodového domu? Balingvistických střel. Co jsou balingvistické střely? Ano, to už si zodpovíte sami. V bytě číslo 152A, kde co? Kde bydlí Artfork? No, řekněme, že jsme se dostali do bodu, kde bychom se mohli pustit do čtení první kapitoly, leč schází nám ještě dovysvětlit si několik dalších zajímavých termínů. Třeba co je ultratenký flítr, nebo hadžinba, nebo fá, nebo drážní lajny, nebo čenčužej hulí. Řekněme, co třeba trojice z Hulu County, nebo sekta Dvantore, patrijská trojice z Hulu County, jaký to má k sobě vztah? Kokotivý lízátka, mrazuzdorný tekleky, to všechno jsou věci jenom v té první kapitole. No, takže už tak máme 13 minut, což je k neposlouchání. Já bych řekl, že tady to teď můžu v tuhle chvíli zabalit, protože jsem ztratil tuhle chvíli pozornost úplně všech. A pokud se najde posluchač, tak se uslyšíme v druhém vydání Šmírajícího koníčka. Loučí se s vámi Endralon. Pa, pa, pa.